A Majku, děláš něco teď? Teď už ne. Tak si seřej nějakou skupinu a když tak začnete vazit, jo? No ale to byste mohli. To by mohli už je docela Jako já sešel testý. No samozřejmě. Bramborový placky, takže všechny brambory, knedlíky, co tam jsou. To točíš nebo fotíš? Moje. Dáme. Jsem trefil zatím jenom jedno. Shit. To nejde. no tak to je. Jo. No, také to vidím. Jo. Tak, jo, počkejte, ty dopisy si nerozbalujte, neštěte, to si nechte potom do podsady, jo. Až si to nechal do podsady. Nechte si to jako přikládko. No ale konečně bohaní musí na to podívat. To je divný PF. Tak, a já bych řekl, že bychom mohli potom pro úspěch zopakovat, ne, letos. Jo. Ne. No počkej, ještě úspěch nevíme. Co víc třeba to všichni budou s hlavou dolů, které já jsem měl úplně jiný plány. 4 oběšení na táboře. Tak to ale nejsou povolený. No, já myslím, že Písek to hoří, jo. To dobrý. Vážení přátelé, Ty si můžeš udělat. Maria. Dám kapánku. Ne, Bůh mě požádal, abych řekl něco na úvod toho tábora taky. Ahoj. Ono v dnešní době televizí a hlavně počítačů a internetu a toho, kdy je člověk neustále online a má přehled o tom, co se děje na druhém konci planety a může komunikovat se stovkama svých přátel na Facebooku, kteří můžou být jak z Prahy, tak z Horních Prčic a tak třeba z Tokia, je trochu zvláštní vyrazit tak, jako to děláme my,
a jak se nás opět sešlo 18 letos, kteří to dělají na 3 týdny někam mimo civilizaci, doprostřed luk a lesů, kdy naším jediným zdrojem informací zatím je paní Okrajová a rádio. Za chvilku jenom paní Okrajová, neboť rádia se brzy zruší a případně občas třeba denní tisk ze Záboří. Já budu pokračovat a věřím, že to pro ten náš malý počítačový národek může být občas složitý tady tohle s tou udělat, se z těch věcí zbavit a někam na 3 týdny vyrazit, aby ty 3 týdny, které tady spolu v tomhle druhu strávíme, byly 3 týdny nejen se skvělým programem a na krásném místě, jaké Jindřichovice jsou, a se skvělým počasím, který bude a který vám jsem ochotný slíbit. To musím se vážit. Ale také, ať nám to pomůže, aby ty 3 týdny byly teda nejen s těma věcma, ale také, ať můžeme říct, že jsme strávili ve společnosti kamarádů, lidí, kteří jsou nám nějakým způsobem blízcí. I heard your voice through the photograph. It thought it up, it brought up the past. Once you know you can never go back, you gotta take it on the other side. Gotta take it on the other side. Take it on the other side. Take it on. Take it on. Along the last line. Separate my I don't believe it's fair. A slit in my throat is all I ever. Pour my life into a paper cup. The ashtray full and I'm spilling my guts. She wanna know, am I still a slut? I gotta take it on the other side. The sky started and she's in my bed. A candidate for the soulmate blend. Pull the trigger. Asterix a Borex taky jsou pryč. A ty se vrátí. Kona bruješ ty. A co by tam druidé měli dělat? Jde fix. Záškodničit za frontou? Co bys si šel ty, králi? Já bych šel kupředu do otevřenýho boje. Se všema bojníkama, co máme, není tu mnoho. Jenomže, jak sami vidíte, jako přímý boj nevychází. No, vojenci jsou na to mnohem líp než my. A to neříkám početně. Pípy na ně neplatěj. Tvar želva. Přesně tak, želva. Ale nemůžeme přece ustoupit fronty, ne? Nemůžeme, protože když bychom přestali bojovat, tak by jim to bylo divný. Samozřejmě ne. Tak tedy ano. Já tady se svými armádami budu pokračovat v přímém boji. Ty udrž hlavní linie. Ať nepostupujou dál na východ a na sever. Ty druidé, vymysli, koho pošlem do toho zákeřného Říma, kdy rozdrtil a rozvrátil tu proklatou zem. Které kmeny sebou vemeš? McConnorové. Řekl bych, Dogové jsou dognáry se svými dogami, výborní válečníci. Dragális jsou taky dobrý. No hlavně těm to pálí. Druidé, jak se jmenujou? Delfinozorix? Delfosové. Dobře, povoláme je tedy do služby. A těm to pálí, když jsme se tam s těma Římanama mlátili, jo, hlava na hlavu, oni je obešli a zezadu jeden, druhý, třetí. Brali nám práci prostě. No dobrá, tak je tedy také přiberem do té naší kompanie. A tady moje palička, ta bude udržovat boj.
Dobrá, bojovníku, tedy máš to na starost. Druide, ty budeš s ním spolupracovat a já si jdu připravit obšťastnit svých 5 žen, než odejdu. Tam ne, kámo. Rukavice. Ježiši, kam to? Dej to sem. Ježiši. Já rychle. Stejně, počkej. Ale já bych řekl, ale že jde od nás. Když mu to jméno neví. Kam to jdeš? Pojď sem. Ne. Ale on se chce upít. Ne, on se chce upít. Tam ho necháme. On jde za teplem. Tak ho zavřeme. Já jsem... Tu žíželu mu to. Hele, počkej, co to má u pusy? Já jsem... Hele, já už je zase v limbu. Cítím tu ježka. A to dobrý, on tam uschne aspoň v té troubě. Jako Mára to tady pajří, Teď vystřelí. takže jako... On nestře. A jak tam vylez o tamtud? Asi jednoduše. On vylez Hele, sám. přineste ty žížaly. Přineste ty žížaly z kuchyně někdo. Žíželi, dějte. Hele, řák do sklípku. Teď by spadnul na sklípku. A teď si uvědomil, že tady je okolo něj spousta lidí. A ty zase jde spát. Ty ho zachránil. Hej, není to mládě Dikobraza? Je to Ale Zdeněk. nemá něco s tou nohou. Vždyť Zdeněk byl špinavější. Nemá něco s tou nohou. Ale zde někdo byl špinavý. Tak se koukněte, jestli to není nějaký další. Pojď se podívat, co máš A s tou. zde no. Ronaldo, pojď to obejít a podívej se tady na tu přední nohu. Doufám, že když spadnul, jestli nespadnul ty z té pece. Ne, on vůbec nemohl spát. Ale podle mě má Zraněnou nohu. v háji nohu. Jakou? Tady tu. Ty mají zlomenou. To je jinak není to. Akce. Okay. Vítám vás v přímém přenosu v Jindřichovicích u Blatné. A jak si můžete vidět, tento šťastlivec našel vor, který byl celý zarostlý trávou. No není to úžasné? Koukejte na to, teď ho kosí. Našel jsem ho já. A já. Teďka vylejleno. Pochála. Dobrá. Tento vor se zapsal do Guinnessovy knihy rekordů jako nejzarostlejší vor na světě. Jsme ale mohli ho poslat. Poprosíme pana Mensweida, aby nám sdělil své plány s tímto vorem. Pane, mohli bychom vás poprosit na slovíčko, řekněte nám něco k tomu, co plánujete s tímto vorem. No, nejdříve pokosíme a pak na něm vysadíme anglický trávník a uděláme na něm golfové hřiště, sezveme sem golfové celebrity světa a vyložíme na tom hrozně moc peněz. No vidíte, dobrá, takže to vypadá, že v blízké době se můžeme těšit na první Jindřichovice Open v dnešním roce. Děkujeme. I gotta gather date, fall to her gate. I gotta gather date.
Down there! Filthy with fun! Sudej si trochu naloty, víš co? Jo. Já jenom jednu nohavici mě jako... A ne, vysáči nejsou žádní šaškové, jako vysáči nejsou žádní šaškové. Rozhodni si košili a šátek si dej kolem hlavy. A teď si tam postavit, jako že se nic neděje prostě, že jo. A jde. Tak teď se napijou toho piva, jo, co má jakou to... No, hluché. Jo, zatím bubeník bubnuje, ale bubeníka nemáme, tak se musíme představit, jak bubnuje, jo. Teď prostě to je, jo, teď a pak se prostě vezmou, pak se kopí těch kytar, jo, a jedou. A pak si vzpomenu, že si zapně trsátko, víš, jako v obalu na kytaru, jo. Takže ještě bubeník znovu bubnuje a dáváme si hru. Protože kytarista si nechce rozezít prsty, jako vždycky u téhle písničky krvácí, protože to je aspoň já. No bubny, jako to nemůže být. Publikum se musí bavit. Nebo ne? A připravený. Podej mi to. Že my jsme se už plazili, nic samozřejmě dávej. Budete švárky, ne? Já už si dlouho hned. Jsme teplokrevní, jeden z těchto prstíků je pro tebe. No a teď se ty kytarista najde to trsátko, jo, a rozjede to prostě znovu a teď už jako opravdu. Nosil vždycky na ruby, myslel si, že je to známka punku. Povolutí hrát si zabít do ruby, myslel si, že je to známka punku. Ten playroom byl, i když potom byl, myslel si, že je to známka punku. Co hořelo, to vyhulil, myslel, že je to známka punku. Není možný. To nemá smysl s tím tysátkem. Ne. To je na konci, to je na konci. Přesně tak. Autobus se káva vždycky uje, myslel jsem, že je to známka punku. Dívky v jeho zahradě hodně buje, myslel jsem, že je to známka punku. Hejru byl, i když potom byl, myslel jsem, že je to známka punku. Co hořelo, to vyhulil, myslel jsem, že je to známka punku.
ale lidi říkali, no to snad není možný. Tak. Že jsi zapomněl Já jsem tam. Vážení, tohle je punk, prosím vás, to je punk, jo? Už si neladil. Ale jo, zapomněl. Sáro, v noci se mi zdálo, že 3 andělé boží k nám přišli na oběd. Sáro, jak moc a nebo málo, mi chybí, abych to ještě mohl rozumět. Zborkají svých tichů, je krajinou tichu a pro všechnu lidskou. Jdu krajinou, krok za krokem, nikam nepospíchám, není kam a nejsem otrokem ani času, co se jen tak vleče, tak žádný křeče, nic mi neuteče. Čtu si nohama tuhle zem, její mapu, hory a údolí a pomalu chápu, proč je mi, jako bych se vracel zpátky k mámě, která tu dlouho a trpělivě čekala na mě. Tady jsem pánem ve svém domě a všechno, co tu je, to je tu pro mě. Moje lesy a kopce a stromy a řeky a údolí, cesty a pole až na věky. Jsem velmi, velmi bohatý pán. Mám všechno, co chci a co chci, to mám. Mám všechno, co chci a co chci, to mám. Adame, dám do té finišu. Velice Ajdam. Ajdam, kamaráde, tak mi říkali asi 3 roky ve škole. No, teďka mi říkají ve škole banáne. Jak budeš banán? Tady byl evidentně kdysi statek. Velkostatek, který je vidět tamto vzadu. S rybníkem, se stromovou álejí, kterou se k němu přijíždělo. A poté se k tomu za socialismu přistavilo družstvo. Družstvo, které nyní dnes chátrá.
jsem dřel nohama o zem. Ježišimarja. Takže tady tak málo žlutý. Zase vidím za soumraku na pozadí šedejch mraků mlčenlivej zástup kamarádů. Siluety hor a stromů, starých opuštěných lomů, blíží se zduměním vodopádů. Táhnou krajinou strží a tůní, muži z Shakespearovej sonetu. Postavy divných tvarů a hůří, přízraky červených planetů. Zvláštní znamení Woodcraft, dlouhá prostenej stůl, dálka ruku ti podá, chleba a sůl. Zvláštní znamení touha, noha tisíce mil. Obzor do očí nemá, nic nepochopil. Šedivých dnů a roků, plný rytmus těžkých kroků, vichřice a sníh je doprovází. Maskovaný kombinézy po všech armádách, co lezly úbočíma našich hor a strání, táhnou krajinou podivný stín. Muži z Shakespearovej za nechtama smutek hrotný hlíny, přízraky červených baretů. Zvláštní znamení Woodcraft, dlouhá prostřenej stůl, dálka ruku ti podá, chleba a sůl. Dneska jsme se vrátili z takových 2 putovacích dnů. A asi bychom si o tom měli navzájem něco povědět, jaký to bylo, neboť každý z nás zažil něco jiného a povědět to i těm, kteří tady nebyli. Chytli? Jsme. 11. Do kovu. Si? Do? No. Do čeho? Málo. 2. Proto? Ne. O. Museli. Spálit.
jest polski hymn. Taki mężczyzną być, no to jest polski hymn. Taki mężczyzną być, no to jest polski hymn. Taki mężczyzną być, taki mężczyzną, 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 mężczyzną być. Raz, dwa, trzy, cztery. Taki mężczyzną być, no to jest polski hymn. Taki mężczyzną być, no to jest polski hymn. Taki mężczyzną być, no to jest polski hymn. Taki mężczyzną być, no to jest polski, jest polski, jest polski, jest polski hymn. Jest polski hymn. Jest polski hymn. Hymn, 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 hymn. Mężczyzną być, mężczyzną być. Jest polski hymn, jest polski hymn, jest polski hymn, jest polski hymn. Nevadí, že budou očouzení. To je naše? Nebo vaše? Tamhle ty klacky jsou naše. Nějaký přines z lesa třeba. A nevím, ale jestli je tohle naše. Dobře. Tak tyhle dlouhý nemáme, to si vemte. Jo, ten je Hej, možná... to počkej kamene, zlom to na tom, zlom to na pobřeží, já to To ne, padá to, zvedej to. To na pobřeží. Já to už Tadyhle nezlomím o hlavu. Ne, nelámat. Ne, nemůže se nadzvedávat. Jaký nezvedávám? Je to na tom, aby vám to plavalo. Musí vám to plavat tím. Plyn. Ty vole. Jo, tak co podají přes země. Jsou vám to, děj kocku. Můžeš pít. Jo, dělám. Jak si nám dej na chleba. Ale oni to ani neskusili. Zkusili, ani to nepotopilo. Cože? Tak jste to můžeš zkusit znova. Náš první plán, že tam byl moči pařez. A že byl ten asi metrovej koláč. Tak to byl náš první plán. Jsme se tam chytali dolů. Taky jsme nechci řekl, že známe to. Bílý kvítku rozkvétáš, kdo pak tě najde, pravdu zná. Jo, nemůžou, ne? Tady je moje hranice. Jo, sorry, tady, nevidím. Ale to jedničkou, že z 250. No jasně, ne, s tou jedničkou. Jo, s tou jedničkou. A potom poslat tohoto semka, víš. No právě, tam mám breaks i když pak koupíme obranu. Počkej. No, nemáme obranu. Ale že Prix napadla. Tudíž Prix rozhodně nebude mít zájem jako... Pocať, jo. No já vím, teď Prix nás asi útočit nebude, jenom že mi to... No co jíte, dopneme v bedně, řekne si Jošima, přestudio se za Gali a...
střízne do vás. Tak, delfíni. Jo, ty. Půjdeme jenom do těhle nebo do těhle s tím. Jenom do té jedničky, tam Tadyhle? mají tu 200, ne? Ty jedničky, jak jsme si říkali. Ne, já bych si tím letí.